Krásný den vám přeji. Mé jméno je Ajka Jindrová, pořádám ženské kruhy, rituály a konstelace. Provázím ženy jejich důležitými životními etapami, které jsou někdy krásné, jindy náročné, ale vždy transformační. Dnes vás chci seznámit s rituály. V tomto videu se dozvíte, co to jsou rituály, k čemu slouží a jak vám mohou obohatit život. Vnímám, že v naší společnosti se rituály a tradice úplně vytratily nebo zůstaly jejich nemoc vhodné formy. Podle mého názoru jsou však v životě i přírodě zásadní okamžiky, které potřebují péči, pozornost, oslavu. Prostě potřebují rituál. Co to tedy ten rituál je? Rituál je vědomě vykonaný akt v posvátném prostoru a s jasným záměrem. Jinak by se dal také rituál nazvat jako obřad, ceremonie, chvilka pozastavení a vědomé pozornosti. Jsou to obřady, při kterých můžeme prožít změnu, kterou zrovna procházíme, a naplno si vše uvědomit. Když věnujeme pozornost a chvilku času jen jedné věci, tak můžeme získat veškerý potenciál, který se v ní ukrývá, a nadále se k ní už nevracet. Rituál se dá také ale vykonat i zpětně. Nemá to žádná jasně určená pravidla, místo ani způsob provedení. Většinou se rituál skládá z různých činností a technik, které dohromady vytvoří posvátný celek s daným záměrem. Může to trvat různě dlouhou dobu. Vše se vždy přizpůsobuje aktuální situaci a osobě nebo lidem. Více o praktickém průběhu vám povím v nějakém jiném videu. Většinou však stačí velmi jednoduché uctění k tomu, abychom měli mystický zážitek, na který budeme do konce života vzpomínat. O co přicházíte, když rituály nevyužíváte? Když se k důležitým přechodům nekoná rituál, zůstává v srdci taková nenaplněná prázdnota, smutek a pocit nedocenění. Často se to děje třeba při porodu anebo při svatbě. Často těmito neopakovatelnými životními přechody jen tak plyneme po povrchu, ale necítíme je na té nejhlubší úrovni. Neproběhne tam zásadní změna uvnitř člověka. Nevezmeme si veškerou moudrost a sílu, která je tam ukrytá. Můžeme v tom potom zůstávat zaciklení a nemůžeme se pohnout o krok dál v našem životě. Možná to je taky jeden z důvodů, proč je tolik rozvodovosti a poporodních depresí. Lidé se také cítí odpojení od přírody a od svých kořenů a tradic. Nenavazují hluboká přátelství a nemají komunitu podobně smýšlejících lidí kolem sebe. A co tedy rituál přináší? Přináší životní hloubku, posvátnost, spojení s duchovní složkou, jíčkání, spojení s podobně naladěnými lidmi a další magické možnosti pro zlepšení našich životů. Rozdíl vidím tedy spíš v přístupu. Když vykonáváme věci vědomně a rituálně, změní se nám z toho i náš vnitřní prožitek. Díky rituálům máme příležitost vnést posvátný rozměr do našich všech oblastí v životě. Rituál vykonáváme za účelem nějakého speciálního konkrétního výsledku. Může být na podporu, pro léčení, na oslavu nebo dle vašeho přání. Druhů rituálů je spousta. Například mohu zmínit životní rituály, jako je svatba, rozvod, pohřeb nebo křtiny. Rituály spojené s přechody ženy, první menstruace, porod, vstup do menopauzy. Ženské rituály jsou spojeny s krví. Pak máme také rituály na oslavu svátku kola roku, například dušičky, rovnodennost nebo slunovrat. Rituály na ochranu nebo podporu důležitého rozhodnutí nebo cesty. Já se zaměřuji hlavně na životní rituály a mou srdeční záležitostí jsou rituály mateřství. Z nich tady mohu jmenovat například rituál pro plodnost a početí, na oslavu těhotenství, předporodní a poporodní rituál
a pak jich je spousta dalších, o kterých natočím samostatné video. Čím vám tedy rituály obohatí život, když je zařadíte? Vrátí vás ke kořenům a k tradicím. Spojí vás s vaší vnitřní magickou silou. Díky rituálům se dotknete posvátnosti a ženské krásy. Prožijete meditaci a vědomý čas. Také získáte vstupenku k hlubokým přátelským vztahům a vytvoření komunity. Budete mít cestu pro napojení na vnitřní intuici a na božství. Získáte nástroj pro léčení sebe i ostatních. A budete mít možnost vědomě procházet důležitými milníky vašeho života. Věřím, že rituály přinesou do života každému přesně to, co potřebuje a o co žádá. Toto video je nyní u konce. Dozvěděli jste se, co to je rituál, k čemu slouží a jak vám může obohatit život. Pokud vás rituály oslovily a chtěli byste se o nich dozvědět víc, tak vás zvu na svůj web www.aikajidrova.cz, kde najdete e-booky a články, jak s rituály začít. A také vás zvu na svůj Facebook, kde dávám příspěvky ze života s rituály. Tímto se s vámi loučím a přeju vám, ať žijete svůj život jako ten nejkrásnější rituál.